Tříkrálová sbírka bude probíhat na Hlinecku od pátku 6. ledna do neděle 8. ledna. Druhý lednový víkend opět vyrazí do ulic Tříkrálový koledníci, kteří lidem budou přát vše dobré v novém roce a také je poprosí o dar na pomoc nemocným a potřebným. Tříkrálová sbírka se v Hlinsku a okolí bude konat od pátku 6. ledna do neděle 8. ledna. Oblastní charita Nové Hrady stále ještě hledá koledníky z řad dětí a vedoucí skupinek, ti musí být starší 15 let. Pokud i vy máte čas a chuť se jako koledník nebo vedoucí skupinky do Tříkrálové sbírky zapojit, informace a další podrobnosti získáte od Ivany Obrovské na telefonu 604 249 930, na níže uvedeném e-mailu nebo na webu Charity.